Já vyrostla. Díky. Trošku zasmáš nějakého jiného kutra. Ale počkej. To a teď. Ahoj. Je to trošku jiný, Vaničko. Vaničko, aha. To jsem já tak před rokem, když jsem nosila to číro. Ty jsi měla jinýho chlapa. No, prozradila, že mění image s partnerem, víš? Ne, je to úplně, je to ještě jinak. Vždycky měním image, když dám novou desku. No. Jsi takový trošku stopař, jako, víš? Že tu Ilonu jako tak stopuješ, co? A musíš zpívat její písničky? Ne, nemusí. On je nemusí zpívat, on je chce, protože má rád ty písničky, víš? Ne, jako ty. Jakou máš inspiraci? Vůbec jako ve světový pop music. Kam Lukáš bude ještě muset zabřednout? Tak já jsem se všech svých idolů dětských již zbavila. Řekla jsem si, budu sama sebou. Akorát nevím, co potom na to Lukáš, když se budu muset svíjet a dělat. A vyměnit barvy, do vlasu a lezem jí tím do peněz a jedno s druhým a tak. Tak dnešní pořad bude s Ilonou Čákovou. Víš, co může mít láska tváří, vůbec nespočítá. Hej, něco si přej, že tě můj lůz mě vybídá. Hej, taky se směj, za okny právě svítá. Ty jsi studovala v Mostě? Střední pedagogickou školu v Mostě. Ty máš pejďák? Já mám pejďák. Já jsem vychovatelka, přímo mám obor vychovatelství, speciální předměty, hudebka, výtvarka a všechny tyhle ty výchovy, které byly nutné. To jste se učili na ty piano, taky na trošku piano, na zubcovou flétničku, na kytárku, všechny ty písničky byly důležité. Můžeš být učitelka v mateřské škole? To nemůžu. Já jsem byla zaměřená na dětský domovy, diagnostické ústavy, družiny, kluby, internáty. No, a víš, že vždycky každý udělá nějakou školu a vlastně se jí pak nevěnuje, že jo? Ty jsi se vůbec k tomu nikdy, dostala jsi se někdy do práce? Ne, nikdy. Já jsem se minula teda hodně povoláním, ale mám za sebou několik hodin praxe, kdy jsem... Několik hodin praxe, ale jako bylo to fajn, já jsem ráda, že mám nějakou praxi za sebou, protože já si myslím, že si tu praxi té vychovatelky zkusím opravdu, až budu mít ty svoje děti, až přijdou. Já myslím, že až... Že, až najdu že tátu. Najednou přestala zpívat, že by si se vrátila za třeba ne. Tisíce do práce. Až najdu tatínka, tak hledáš ho? Přijdou i děti. Hledáš ho? Já tomu nechám zatím volný průběh a v žádném případě se nedržím hesla za každou cenu tlačit na pilu. Ale nenechávala se. Uchvátí, tak tomu dám své srdce. Poeta. No. Anunce, jo. Hlašte se, www.čákova.cz. Čáková, máš to dobrý, nech to bej. To je... Že mi závidí, že stojíte, já se ráno probudím a mám jste ráno. To je číro. A ty máš zároveň ještě nějaký takový, to máš spojený, že? No, já to mám tady takhle, víš, trošku, tak já si to tam takhle jako sepnu. Z praktických důvodů. Ne, no, mě ještě zajímá, no. ty jsi vystudovala, no. Dělala jsi maturitu, ano. Tak jsi se prostě sebrala a jela jsi do Prahy, nebo, jo, počkej, vlastně Laura byla mostecká kapela. No, Laura byla mostecká, já jsem potom ještě po těch studiích jsem tři roky, jaksi v Lauře a v Mostě zůstala, kde jsem tenkrát žila se svým partnerem, taky s Laury Bohoušem. No a když jsem odešla, tak jsem zase měnila město a byt a chlapa a image. A to je dobře, a já furt do kolečka takhle mám. To je dobrý. Kolik to bylo let svět s Laurou? Necelých 7 let, no. Od 16 do 22. Do 23. Mm-hmm. No, do těch 22. Plus nějaký drobný. Ta se pamatuje, že byla taková černá. Ta se nosila černý vlasy, ale... Ještě jsem měla malý prsa v té době takový. A ty mám furt. Jo, no, koukáš? Já nikam nekoukám. Hombáři. Kolik jste natočili desek s Laurou? Pamatuješ si to? Tak co já jsem byla v Lauře, tak jsem s nimi natočila 3 desky a po mém odchodu, jak se ještě Laura točila dál, že? Protože Laura pořád v takový zvláštní dvou verzi ještě jako existuje. Takže kolik jich dohromady natočila i beze mě, to nevím, ale já jsem s Laurou natočila 3 desky jako vokalistka. 4 myslím dokonce. A
si myslím, že jste měli strašný úspěch, jako já svýho nevím, času, svýho času Laura, já si myslím, že byla jako hodně top, no. Tím spíš, že jí vždycky v takovém meziobdobí ten bývalý režim zakazoval, že jo, jenom jsem byl povolený, pak jsem byl zakázaný. No, a to zvyšovalo, pravděpodobně se někomu nelíbily nějaký texty, nebo se někomu nevyhovilo jaksi v nějakých směrech, takže nás zakázali, no a pochopitelně, když tě zakázali, takže ta poptávka jaksi a ta image a vůbec to seskupení vždycky nabylo daleko větší jaksi váhu, jo. Že se vůbec stálo v ceně. Ty černý vlasy, ale to je s podivem. Já totiž nejsem jako černovlasa. Jak to, že ne? Já nejsem. Já mám vlasy asi jako vy. Takovýhle odstín, takový nebo, ten... Nebo jako vy. Já vy. Něco mezi vámi a vámi. Takový odstín, takový lehký, voříškový. Čože skoro. No a já jsem 10 let nosila černý vlasy a nechala jsem se právě tak jak si pozvolna zesvětlovat, až jsem to přepískla. Ne, to máš dobrý. Hlavně, že stojí za to žít. Proč jsi tady v rádiu a proč jsi tak slavná poslední? Jo, počkej. Tak ty druhý se nemusím moc vyjadřovat, víš. Jak to, že ne? Musíš to cítit, jo, to ne? Jsi jako lidi, jestli... Všechno v pohodě. Jo? S tou slávou zase bych to moc nepřeháněla. Ale proč jsem tady? Já jsem byla požádána Rádiem City, aby jsem jaksi dneska přivítala školáčky, kteří jdou do první třídy. Takže jsem je tam přivítala, rozdali jsme tam kornouty prostě se samýma takovýma drobnostma, aby zahnali stres těch dětí, protože měli takový vyděšený velký kukadla. No, takže z toho důvodu jsem tady a pak jsem se ještě zmínila ve své nový desce, kterou jsem tak si dotočila, měla by být 24. září. To jsem na Tyrkis. Já jsem uchylena na ty barvy. Jo, pinka, drás. Se věří pinka, chod Tyrkis. Dobrá tedy, no. Ty jsi ale se stala strašně mediální hvězdou od poslední doby. Tak je fakt, že co jsem odešla z té Laury na to solo, tak začala jsem dělat popík, což mi teda spousta lidí neodpustila, hlavně takových těch hudebních kritiků, že? A lidí od takových těch nezávislých novin. A asi je to tím, že tak jako začala jsem dělat pochopitelně střední proud komerci, ale to je proto, že jsem to chtěla dělat. Jsem chtěla dělat melodické písničky, ne že by mě Laura jako nebavila. Ale vždycky jsem spíš jako inklinovala k té melodii. Cítila jsi jako líder v tom Lauře? Absolutně ne. No, že tak ne, to ten důvod, že jsi chtěla. To jsem byla pátý kolo uvozu, pochopitelně, tak jako nějak se začínat musí, že jo. Vlastně v 16 začít jako vokalistka jako ve slavný kapele, to je velká darda mezi oči. Já si myslím, že to byl docela dobrý start. Jako No. No, líder, já nepomluvám vůbec, ne, já to strašně nevzpomínám. A když jsi odešla, tak to bylo, to už mi řekla, ještě mi to zopakuj, to byl ten Kamenický koukančinský. On kojí to. Jak se jmenoval? Komanický. Jmenoval se, no, Alexander Komanický a tomu se jaksi zachtělo dělat nějaký popovej komerční projekt, načež si myslel, že když do toho nainvestuje hodně peněz, takže se ze mě a z Martina Kuče, my dva jsme byli do toho zaangažovaní jako interpreti a solisti, takže se z nás stanou středoevropští Rockset. Ale já jsem si to tak myslel, Ty jsi to tak myslel. Všichni, no to jako, no tak se, ono, to se nerouhej, ale já si myslím, že ono, všichni, ambice jsme měli, všichni jako, říkali, že to byl skvělý klip, výborně si v tom vypadala, výborná písnička. Jo. Vy jste mířili, já aspoň jsem měl ten dojem, že jste mířili do nějakého známého světového vydavatelství, ne? Neměli jste nějakou smlouvu s někým? Tak on ten investor měl jako poměrně velký ambice, jo. Teďka nám slibovali, jak budeme lítat helikoptérou, rozumíš, na ty pódy a na ty stadiony a tak. Což dneska se nad tím jako pousměju, ale tenkrát to docela jako znělo tak, že jsem si říkala, po revoluci jako všechno bylo možné v tu dobu. No, tak akorát, že z toho sešlo. Že ten je úžasný. Ten z té Ameriky,
Ten dělala Tereza Kopáčová a bylo to příjemné. Já jsem byla poprvé, že po revoluci ve Státech a to bylo skvělé. Kde bydlíš v Praze? Kde vůbec? Tak jako střídáš ty podnájmy? No. Tak nejvíce vyskytuju na Praze 2. Mám neustále měním ty lokality, jak si vždycky po těch dvou letech. Deska, partner, bydlení, image, všechno to mám v jednom, rozumíš? Hrozný se mnou. Strašně nestabilní jsem nestála. A od začátku jsi bydlela v Praze? V 92. jsem se přestěhovala vlastně k Romanovi, s kterým jsem začala žít a spolupracovat. Až vyloženě po odchodu z Laury jsem se přestěhovala do Prahy. Jak tady dlouho bydlíš? Asi třetí měsíc. Hezký byt je to. Ano, no tak jsem. A sama jsi to zařizovala, tady tu no, zelenou třeba, tuhle tu? Jako barvičky, myslíš? No. No jasně, barvičky, ty jsem se vymýšlela sama, protože barvičky mám ráda v bytě. Protože barvičky uklidňujou, dělají dobře na duši. A hlavně mám zelenou kuchyni, což je zásadní, protože tam nepodporuje chuť k jídlu. Tak jestli máš červenou kuchyni, tak okamžitě. Víš to zelený. Fakt jo? No, fakt. Tak přijdu do kuchyni, tam je červená barva, já začnu slintat, že mám hlad, jo? No.